Dobrý den, tati M. Pane, nechtěl byste si koupit něco hezkého? Třeba pěkné auto? Ne. Auto ne, ale můj krásný nový Mečiar. A proč? Protože díky tvému novému Mečiaru bude můj registr svazků dokonale čistý. Úžasné, je bílý jako doktor. Správně ty, můj chytrý kluku. Zcela nový, naprosto nový Mečiar. Vymydlí dočista, dočista.